Zdravíme všechny z planety Padouchů, protože je středa a blíží se pátek, kdy vyjde další díl podcastu Padouch nebo Hrdina. Dobrý den, díky, že jste s námi. Dobrý den a jenom já tě zdravím do Davosu, do hnízda všech buržoazních imperialistů a všech lidí, kteří to s náma nemyslí dobře. Ale my Nic tady jako. jeden paštíku u kamarádů, je to v pohodě. Je Přesně, čili máte. strašně skvělá jarní lyžovačka, nikdy bych nevěřila, že se dá lyžovat, když je dole 25 stupňů, ale dá. Jinak teda já, jako abych zase se taky trošku pochlubil, tak já jsem na naší zahradě bubenči, takže, ale už tady lítají mouchy, je tady teplo, takže vlastně ta závist moje Máš to? proletářská není tak silná. Tak jako od proletářů bubenče nebydlí. Pojďme pokračovat. Hele, já jsem se Já bydlím. dívala, posledně jsme v planetě Padouchu řešili to Řecko, že tam přijdou tvrdé restrikce ohledně lehátek na pláži, tak dneska jsem se dočetla, že Češi už nejezdí do Jugoslávie. To bych považovala za revoluční změnu, protože je to tam drahý. Že jedou No to je radši do jasný. Itálie, dokonce už ani do Egypta se nejezdí. Já ti ani nevím, kdy jsem byla naposledy v Jugoslávii, ale určitě v čase, kdy to tam ještě nebylo drahý. Já jsem byl naposledy v Jugoslávii za války, Za takže války. Na druhé Sarajevu. světové války si Ne, byl. ne, ne, v 90. letech. Já jsem poprvé přijel do Jugoslávie, až když byla válka prostě mezi Bosně a od té doby už tam nejezdím, protože nějak ta válka mi nastavila tu optiku na Jugoslávii trochu jinak, takže nejsem úplně příznivcem tady té země a vlastně úplně Čechy chápu, že si radši vyberou třeba jich Španělska nebo Itálii, když chtějí jít moři, no, to je jako vůbec. A Mimochodem, hlavně pro jakoby. nás pamětníky tohle byla vážně velká věc, protože člověk se zamyslí, co to je za lidi, když si rozbombardujou Dubrovník, že jo? No jasně. A nejenom Dubrovník, jo, to prostě ta válka byla velmi krutá a já vlastně, já jako proti Jugoslávcům nebo Srbům, jak jsme říkali Jugošům, zrovna, a proti Srbům, Chorvatům v zásadě nic nemám, ale už vůbec ne proti Chorvatům, ty Srbové, tam je to dneska trošku pořád na té ruské notě, ale vlastně chápu lidi, že se vydají někam jinam a já myslím, že ani neplatí to pravidlo, že jim jako líp rozumíš, no. Rozumíš srbochorvatsky nebo umíš mluvit tím jazykem? Čeče, obávám se, že ne. Ne, Já si. já vážně jsem tam byla všude párkrát a já nemám ráda No. tuhle hromadnou turistiku, takže mě se to No moc jako právě. nedotýká. Nicméně tady to vyšlo palcovými titulky jako klíčová zpráva, že Češi už loni nepřijeli do Chorvatska a vyrazili do Itálie, kde je to levnější a No hezčí jasně. nebo co. Ale já to nevím. Ale ne, tak podle mě Pojďme. to, no jasně, no podle mě to Chorvatsko jako to přepálilo, no. Asi jsou to tam hezký, je to tam hezký, žijou tam už dneska určitě slušný lidi, ale, nebo vždycky tam žili slušný lidi, ale podle mě prostě to přepálili, no. Češi jsou šetrný, znáš se, jezdíš do Davosu lyžovat, rozumíš, předtím byla v Africe, no, tak jsi ale výjimka. To je ten duben, můj duben. Ano. Březen, duben. Hele, Povídej. Pavlušo, pojďme k vážným věcem. Já pořád věřím, Ano. že všude žijou slušní lidi. Ano. Dokonce i v pásmu Gazy a taky v Ano. Izraeli. Ano. A ty věci se posunuly. Ty věci se posunuly za asistence Egypta, Kataru a Spojených států. Se Přesně tam tak. možná podařilo dojít k nějaké dohodě, která předchází nějakému finálnímu řešení té situace, kterou sledujeme už víc než půl roku. To mě překvapilo vážně, už je to půl roku. Je. Myslíš, že se posuneme, že to je reálný, tak jak to vidíme odsud, to vůbec reálně nevypadá. No, vlastně skončila, po půl roce skončila taková ta nejdrsnější fáze války. Izraelský vojáci se stáhli z většiny Gazy, zůstal tam vlastně jenom jeden batalion, ale vojáci upozorňují na to, že ta válka neskončila z jejich pohledu, že sice přešla do, jako řekněme, utlumené fáze, ale pokračuje. Mimochodem zajímavý je, že zatímco všechny ty mediátorské země, včetně USA, jakoby tvrdí, že vlastně ta dohoda je na spadnutí, tak jak Izrael, tak Palestinci, i vyjednavači, teda z Hamasu především, tak ten optimismus brzdí. No. Já se obávám, že to ještě nějakou dobu jako pokračovat bude. Samozřejmě úplně klíčový je, jestli Izraelci provedou pozemní útok na město Rafah, kde je prostě dneska možná 1,5 milionu lidí a kde se asi schovávají velmi pravděpodobně ty zbylí Hamasisté, který ještě se jim podařilo před izraelskými útoky utéct. No. Takže optimismus bych příliš, jako nebyl bych příliš optimistický v tuto chvíli ještě, no, protože vlastně
Já jsem se zamýšlel nad tím a budu to psát i do různých novin. Já vím, že noviny už jsou pitomost a papír, nevím, jako, je to stará věc, ale budu vlastně psát o tom, jak ta válka má skončit vůbec. Nikdo neví, jako, co se stane, jestli prostě zahraje Virbel, kapela, tak na raz, dva, tři, teď to končí. Nikdo neví, co bude s Gazou pak, no, optimistický to fakt není. No. No, ono je, jak my tady v Davosu říkáme, was heißt skončit. Co to znamená skončit, jo? No právě, no. Protože pojďme si říct, že tam to víme, kdy začalo, ale vlastně to nikdy ani nenaznačovalo, že by to skončilo. To znamená, co bude ten konec. No, to nikdo neví, ale to je právě to, co Američani chtějí vědět od Izraelců. Tam prostě se neustále střídají jak na orloji americký politici, který neustále se ptají Izraelců, co teda vlastně jako bude, kdy to chcete skončit, co je to. A Izraelci prostě chtějí všechno. Chtějí zpátky rukojmí, chtějí zničit celý Hamas, chtějí, jakože chtějí zpátky rukojmí je jasný, jo, to jako na tom se nikdo nediví, ale A že co to chtějí znamená zničit to? Hamas, neuraž se, to je taky jasný. No, jako jo, to je taky jasný, ale já proti, nejsem zastánce Hamasu ani náhodou. Na druhou stranu, co to jako znamená? To jako, že všechny Hamasisty po světě doženeš nějakou kulkou, to jako chtějí udělat během několika týdnů, měsíců, to prostě neklapne, že jo. Já vím, Byli... že se snažíš najít nějakou exaktní cestu, nějaké exaktní vysvětlení. Asi je to nutný, když No potom jasně. jde do tujího, ale pojďme si říct, že možná ještě neopadla ta strašně silná emoce, která s No, tím neopadlo. souvisí, která začala toho 7. října a No jasně. vlastně dokud ta tam bude, tak podle mě tyhle ty racionální otázky No. mají problém, velký problém. To jo, ale problém je, že my to vnímáme zvlášť v Čechách jako silně proizraelsky, což mě vůbec nevadí. Na druhou stranu naprosto nevidíme ten pohled, který mají arabské země a řekněme to, čemu se říká globální jih. A tím se prostě nezdá jako odpovídající 33 tisíc mrtvých, který teda jako hlásí úřady podléhající Hamasu, jo, což samozřejmě neznamená, že to je nutně pravda, ale při pohledu jako na to pásmo, odkud se ty fotky prostě chodí, tak je zjevný, že ten pás je zničený. A teď fakt jde o to, aby prostě se z Izraele, já to řeknu natvrdo, na placa to, jak se říká na Ostravsku, nebo kde, aby se z Izraele nestala v rámci imidže prostě nová Jihoafrická republika, která v podstatě byla za apartheidu jako páriou světovým, nikdo se s ním moc nechtěl bavit a hájili ji jenom jako různý potřeštěný pravičáci a tak dále. No, že já mám starost o Izrael. Já chci, aby Izrael pokračoval dál tak, jak pokračoval, řekněme, od roku, že jo, po válce do 60. 70. let, kdy to byla opravdu, nebo donedávna, opravdu demokratická země, která se rozhodovala v souladu se všema standardama západníma. Mně se zdá, že teď už vlastně, jak říkáš, ta emoce přemohla i jako základní principy toho státu. No. Je to nebezpečný. Je to nebezpečná hra a Je to hraje ji náš strašně oblíbený. nebezpečný, No. je to strašně extrémní od prvopočátku, to si pojďme Je. říct, na tom se asi Je. shodne kde kdo. Pojďme jinam, přeskočíme tady z toho dramatu do takové, já bych to řekla, že to je vlastně operetka, teda zatím, operetka až muzikál, a to jsem Příšerný. teda na Slovensku, kde to nedopadlo tak, jak jsme my oba předvídali. Já protože jsem optimistka a ty proto, že jsi v tom byl citově zainteresován. Ne, Prezidentem se stal vůbec, vůbec. Peter Pellegrini. Část třeba naší politické scény tleská, část je vstřícná, říká, snad to bude dobrý. Tak to je jednoduchá otázka, bude to dobrý? Nevím. Já jsem pesimista, zvlášť co se týče Slovenska. Už nechci používat horní úhody, i když teď by se to nabízelo, protože jak v Maďarsku, tak na Slovensku ten vývoj je podobný. Na druhou stranu teda Maďaři se zvedli, a co jsi možná viděla, a myslím, že o víkendu byla velká demonstrace v Budapešti, jako veliká. Na druhou stranu Budapešť demonstruje proti Orbánovi poměrně často. No. Tam jediný, co všichni doufáme, teda pokud jsme demokrati a nejsme stoupenci ANO nebo SPD a podobných hnutí, tak doufáme, že se ten I ti Pellegrini jsou může časem... demokraticky zvolení, jenom Jo, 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 no já pro to chápu. podotek, důležitý podotek. Já to chápu, to jako v roce 46 Československo zvolilo demokraticky komunisty, respektive, že byla to v českých zemích nejsilnější strana, Řekla to bych, jako. že to byly ještě jiný doby a jiný Jasně. volby. No dobře, ale jediný, co si myslím, že by mohlo být, že by se časem Pellegrini jako Ficovi vymknul,
Ale já si myslím, že v jeho případě ne. Já se obávám, že to není Michal Kováč, není to prostě člověk, který by měl, čemu se lidově říká koule. No. A teď vůbec nenarážím na nic jeho osobního života, ale já si prostě myslím, že on je v podstatě submisivní a kdyby byl konspirátor, tak řeknu, že ten rozkol byl jenom hraný a v podstatě nebo hraný ne, ale jako velmi rychle se ty kluci shodli na tom, že jsou vlastně kamoši, jo. Takže on mu nějakým způsobem bránit nebude a dokonce to několikrát deklaroval i v té své povolební řeči, že to vlastně bude to, co jsme říkali my, podrž taška Roberta Fica. Mě ujišťoval, že to tak nebude. Já jsem s ním mluvila na No, CNN tak Prima to News měsíc před volbami a jenom k tomu podotknu, že jsem četla komentáři, to, co se stalo, přirovnávají právě k té epoše Vladimíra Mečiara, kdy vlastně to pojetí demokracie bylo takové většinové pojetí demokracie, že ta většina může všechno. Já nevěřím, že Slovensko se dneska může dostat do těch dob. Mám prostě za to, že Slovensko se posunulo a myslím si, že Pellegrini se bude snažit. Bude snažit, protože je to typ chlapa, mimochodem Pavlušo, který mu podle mě strašně záleží na tom, co si o něm myslí okolí. A to od toho, jak se oblíkne, jak mluví. A mám za to, že ten, řekla bych, ta mezinárodní publikum pro něj bude zajímavá věc, že se s ním bude potýkat vlastně poprvé a že si myslím, že se bude chtít předvést a vymezit oproti těm předpokladům, který za ním jdou. Ale to je opět můj optimismus, který No, jasně, většinou no. uplatňuji právě v souvislosti se Slovenskem, který miluju. Uvidíme, já prostě, když jsem se o tom bavil, jsme si samozřejmě psali s různýma kámošema i na Slovensku a oni vlastně jednak teda nebyli překvapení, protože když na tom Slovensku seš, tak velmi pravděpodobně ty nálady oni viděli a že ten venkov prostě jde za Ficem, je jasný. A druhá věc je, že oni jako tvrdí, že tohle je člověk prostě kariérní jako nic. Ten člověk jako není nic, jako co, za co ho uchopit. Jo. Je to prostě kariérista, který ho tahle doba, myslím, takom Pellegriniho, to je kariérista, který ho tahle doba vynesla nahoru Na a druhou on stranu, prostě. promiň, kdo z nás má v CVčku tolik funkcí, jako má pan Pellegrini? Já teda ne. Samozřejmě ty jsi výjimka, Ne, určitě, já ale... taky ne, já samozřejmě taky ne. Ale když to jde o to, Takže že prostě já bych bavíme se o. dopředu, já bych... Hele, těch škarohlídů je strašná spousta, jo. Ano, Pojď, třeba jo. budeme open-minded a budeme si říkat, že možná předvede svoji životní jízdu a Ano. to publikum zahraniční tomu dodá celému jiný rozměr. Tak, to jsem Já chtěla jsem, říct. jo, tak buď optimistka, to je v pořádku, já jsem Já jsem open-minded optimistka chorobná. a doufám, ale jenom předpokládám, vlastně jakoby já jsem spíš zklamaný z toho, že naše generace, nebo spíš moje, ty jsi samozřejmě mnohem mladší a je to na tobě, je samozřejmě vidět, jak tam jsi, no, Ve dobře. sportovním oděvu, já jsem připravena na svah, jo, my už tady Ne, vychází rozumím, slunce, rozumím. začíná mi to Jo, tát, jo, takže jo, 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 jo. musíme se, Ne, a ale chci tím oblívá mi kameraman. kameraman, já počkej, já Ne, potom dobrý. odeberu, já mám pro tebe ještě tady takovou připravenou věc, protože Já poslouchej, jenom chci říct, že jsem takový jako skeptický stařec a myslím si, že naše generace prostě nezažije plnou demokracii, no. Jakože prostě jednak nám to kazí naši rodiče, který volají fakt debilně v Čechách i na Slovensku. Ne všichni já samozřejmě, bych nechci teda moje paušalizovat. rodiče z toho chtěla vyjmout. Tady No, teď úplně jasně, to je veřejně jasný, no. deklaruji, že moje rodiče Ale vyjímám z jo, těchto těch. já už ta rodiče nemám dlouho, ale taky jako v mém okolí nevolí nikdo debilně, ale jako víš co, to jako když se budeme bavit se s kámošema z Bratislavy, tak tam taky nikdo nevolí jako divně, anebo to Hele, nevšichni víš, co je znám. super debilně? No tak debilně je to tvýma očima. No Super jo. je, že může si každý volit, koho chce. A Tak to si zatím, myslím, že no. jsme chtěli, hele, a to Zatím, tady doufejme. máme, a tohle jsou Dobře. důsledky, a to se počítá. OK. Víš co, ale mám tady takové zprávy z této země, tady ještě jednou ukážu ty hory, je to prostě nádherný. Chci vám říct, že to počasí tady je úplně neuvěřitelný. Já sem přijedu jednou za rok, za těmi kamarády, za Martinkou a No. za Tomášem, a je to prostě vždycky skvělý, ale letos je to prostě nejdivnější, nejzvláštnější, protože nahoře v těch 3 000 metrech, kde lyžujeme nebo jdeme na skelpy, tak tam je třeba 16-17 stupňů, ano. Takže tady je to prostě úplně neuvěřitelné. Přesto nejsem spálená.
už ani nebudu nikde spálená, myslím, že hezky se mažu. Ale chci říct, že jsem se podívala, jak to tady funguje, protože tady mají rotujícího prezidenta a napsala jsem Ty tam jsi narodila demokracie. spálená, ne? Já jsem se narodila spálená, ale Ano, přesně. dneska jsem Wolfa a nejsem spálená. Ale počkej, OK. normálně demokracie svého druhu. Demokracie sui Generis. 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 Generis, sui Ano. generis. Tak, Sui generis. suverenita těch kantonů, velká suverenita těch obcí, vlastně z Ano. centrály malý vliv, malá moc. A mají tu nějakých 7 ministrů, těch nejdůležitějších, to jim úplně stačí. A z těch 7 každý rok se zvolí nějaký prezident, takže rotující Ano. prezident. To je podle mě cesta, kterou bychom měli zvážit, jestli to není nejlepší. Hele, ale to A by si ještě teda měla. navíc nemají žádnou moc ta centrála, takovou kontrolní, jsou to zákonodárci, ale ty kantony si to stejně vohnou, jak No. potřebujou. A zároveň prostě ten prezident je na rok a zvolili si ho mezi sebou. Mimochodem první byl ženská, takže to tady takhle založili. No a takhle to tady hele funguje a A to by tak. si A měla zvážit. pracuje to strašná, mimochodem spousta Slováků, který jsem včera Ano. potkala v restauraci na vleku a tak. A ty vůbec si nevšimli, že jsou volby. Co tady jsou. Říkali, že to jako Přesně. vlastně netrápí, ale těším se domů hrozně, už se nemůžu dočkat. No, ale bys měla, co se toho obdivu ke švýcarskému systému, to bys měla zvážit vstup do SPD. Proto o tom neustále mluví, o tom, že založíme tady švýcarský systém v Čechách. Ale ono to jde dobře, když za války prostě shromáždíš dostatečný počet zlatých židovských zubů a když prostě postavíš svoji státnost a svoji ekonomiku na tom, že si prostě necháváš do svých bank ukládat peníze nejrůznější diktátory a podobně. To zase jako Je a to, navíc. máš bez debat, opravdu, je to sporný. Co bych k tomu řekla teď, protože jsem na jejich půdě. Je to tady hezký. Je to Přesně, tady je to jako, hezký. možná až vyjedeš z toho Švýcarska, tak si potom zavoláme o tom, co ve skutečnosti. Já jsem totiž dostal geniální úkol před asi 20 lety od vydavatele časopisu Týden, abych jel do Švýcarska a napsal to, co ve Švýcarsku nefunguje. A A našel jsem nic si takové věci, nenašel, jo? Co ale si našel našel, třeba? našel. No tak třeba je tam, což zase na druhou stranu já nepovažuji za špatný, poměrně, nebo byla tehdy liberální drogová politika a bavil jsem se s lidma z Curychu, s expertama, kterými teda tvrdili, že ve Švýcarsku třeba jako s drogama problém byl, nebo zvlášť na některých místech. Další věc byla samozřejmě komplikace s ekonomikou, protože zrovna tehdy se řešily tyhle ty problémy. V tom, že se objevily židovský zlato, nacistický zlato, víš, jako tehdy. A dokonce existovala taková jako lobistická kancelář, jako opravdu precizní, protože švýcarská jsem, já prostě bezejmenný novinář z bezejmenného časopisu bez urážky, jo. Z malý České republiky jsem zatelefonoval na první číslo a tam seděl chlap, který se mnou perfektní angličtinou prostě mluvil asi půl hodiny a vysvětloval mi, že to tak vlastně není a že Švýcarsko je good a že si to tam všechno ty horalové prostě vykutali z těch hor a turistika. Takže, no a další ještě v neposlední řadě tehdy se střílelo v cugu. Jestli si pamatuješ, ale to se děje jako všude. Podobně jako byl střelec na, bohužel střelec na filozofické fakultě u nás, tak tehdy přišel chlapík a vystřílel všem nějakou oblastní radu v cugu, kde z toho byli pak fakt v šoku, protože přesně, jako ty si tam popelili, prostě byli šťastní, že tam svítí sluníčko a jak je to krásná země, najednou přišel chlápek a trošku jim se tam otočil jako vzhůru nohama, no. No Ale tak to ani to. nepředjímej. Já jsem tady v tom Davosu, který vypadá hrozně poklidně. Samozřejmě tady se No. konají ty zásadní věci. Tady zasedá Ano. ten centrální mozek lidstva velmi A tvůj často. A je miláček. zajímavý. A můj miláček. Ček milej. Tam Milej. jezdí. Argentinský, to je můj absolutní miláček. Ten tu byl nedávno, já ještě vnímám tu atmosféru z té chvíle, kdy tu byl. A chci ale říct, že tady je to velký to kongresový centrum. A to, No. tam se jede mimo jiné autobusem, kterým se taky jede na ty lyže. Takže včera zrovna jsem sledovala, jak tady koexistují ty zbytky těch lyžařů, teda já a pár ještě nějakých Britů tady lyžuje. A tak jsme jeli tím autobusem a s námi jeli lidi s těmi kufříky a kufry a měli ty košile a vystupovali ven z toho autobusu. A ještě chci říct úplně největší zážitek zatím. Předevčírem jsem potkala na svahu pána, který měl lyžáky, měl ty kalhoty lyžařský a měl normálně košily, takovou tu do ofisu. To No. jsem nikdy neviděla. A víš, že se nestydím, ale normálně jsem se styděla a hrozně to mrzí, protože od té chvíle přemýšlím, jak se tam dostal, proč tam přišel, proč má tu košily.
A mám takové podezření, že právě tady centrální mozek lidstva, Si zrovna odskočil nějaká si. pobočka, nějaký kon Přesně. centrálního mozku tady zasedá zrovna a tak si rozhodl, že poledne, že se ještě půjde sklouznout. Takže takhle to No. tady chodí v Davosu. Ale Pavluš, ale my už se uvidíme v Praze, ale No. dlouho. Za chvíli. A budeme natáčet další díl Padoucha nebo Hrdiny a chci říct, že tento pátek Ano. předvedeme trošičku ubočíme a spolu s Michalem Půrem představíme lidem Elona Muska, protože to je Přesně. velký řízek a i když není politik, tak vlastně politik je, na tom jsme se shodli, je to Je tak. politik, on opravdu ovlivňuje politiku globálním způsobem, jako z globálního hlediska. To je možná vlastně v jistém smyslu nejmocnější člověk téhle planety v tuhle chvíli, nebo respektive americký prezident a tak dále, ale pokud bereš jako lidi mimo politiku a mimo šéfy jako velkých států, tak já myslím, že je to fakt jeden z nejmocnějších lidí. Takže Ale i profil Elona Muska s no, pomocí Michala Půra v pátek. jinak je tam, On je... jenom já vím, že už ti umírá ruka, No těšíš se na mě svat, ale normálně se začínám být spálená. přesně zase, jako, jo, po těch letech to Ale víš, pardon, vy teď. taky v Praze máte 30, takže taky se namaš, jo? No teď ne, teď je Myslím to v pohodě. krémem. Namaš se krémem. Přesně, Tak. přesně. No tak jo. Dořekni to, co jsi chtěl doříct. Ne, Ne, jenom nedoříš jsem mi. tě, chtěl, ne, vím, chtěl jsem říct, že se podívejte hlavně na to dětství jeho. Ten fakt Elon Musk měl jako několik překvapivě dramatický dětství a byl postavený před různý jako volby typu, jestli bude bydlet s extravagantním a drsným tátou, nebo ještě extravagantnější a podivnější mámu. Jo, že si myslím, že vlastně jako nebyl jsem překvapený, ale jako to dětství bylo velmi jako zajímavý a myslím, že ho do značné míry formovalo. Ne? Jako Je to většinu lidí. naprosto jednoznačně zajímavý člověk, tím pádem strašně zajímavý díl Padoucha nebo Hrdiny, nenechte si ho Přesně. ujít. My vás Přesně zdravíme tak. a vidíme se už zase v Praze. Pavluše, stýská se po tobě, ale ne zas tak moc. No. Těším se na Přesně. tebe. Po Ahoj, víkendu. čau. Pa. Čau, čau. Pozdravuj Švýcarsko. Čau. Děkuju, pa.